To je to video, to nechci. No už je pozdě. Občerstvová asi stanice. Vestu si nesundávej. Můžu skočit do vody? Ještě ne. Kdybyste si mysleli, že Michal Dámek řídí loď stranomilu. Dělá pouze motor. A ani tomu moc nejde. Ne. Ano. Pluje se dobře. Akorát pomalu. Není proud. Došla šťáva. Hodiny je 10:45. Ale zase se k nám blíží paní učitelka. Aspoň její hlas jsem zaznívá zdálí. No, čekat na ní nebudu, tolik místa na kartě nemám. Píp.